Píšete rok 1211. Na dvoře krále Přemysla Otakara I. a jeho ženy Konstancie Uherské se stala radostná událost. Pojďte se se mnou všichni radovat, narodila se mi dcera. Gratuluji, pane králi. Díky. Takže kromě tří synů mám teď s Konstancí už čtvrtou dceru. Proč se narodil, pane králi? Já jsem si uvědomil, že pro ní ještě nemám žádné jméno. To se musí napravit. Tak honem, mohla by se jmenovat třeba Markéta. Dovoluji si upozornit, pane, že takhle už je jedna vaše dcera druhýho manžel. Aha, nevadí. Vezmeme to podle abecedy. Tak Adéla, ta ne, ta ještě nevečeřela. Adriana, to taky není on. Agáta, to taky ne, to zní jako nějaký strom. Helena, Alžběta, Aničku už máme. Co takhle Aneška? Je výběr, pane králi, do celého tím. Slyšte, slyšte, zdraví vás právě narozená princezna Aneška. Čas plynul a Anešce za chvilku byly 3 roky. Něco, co bylo v tu dobu běžné, zásnuby. Aneško, pojď sem, musím ti říct něco důležitého. Ale ploč, maminko, já ještě musím nasmět. Panenku, malá, malá. Aneško, máme pro tebe ženicha. Je to polský kníže Kondla. Kondla, to je ale divný jméno. A až vyrosteš, vezme si tě za ženu. A bude mít Kondla dla tvoje panenky. To víš, že bude. Ve 3 letech žila Aneška se svou o 7 let starší sestrou poslána do kláštera v Polské Třebnici, aby byla vychována pro svého budoucího ženicha. Jenomže její ženich, mimochodem syn svaté Hedviky, umřel. A Aneška s Aničkou se po něčem roce vraceli v Třebnici zpět. Aneška se potom vzdělávala v klášteře do Ksanek a byla spokojená, než jí do toho zase začali mluvit rodiče. Aneško, je ti 8 let a měla by začít myslet na vdávání. Abychom rozšířili náš vliv, bylo by dobré vzít Jindřicha 7. knížete z Německa. A je to nutné, tatínku? Ano, je to nutné. Řekl tatínek a poslal Anešku na výchovu ke dvoru německého císaře. Když bylo Aneštěnému nápadníkovi 15 let, nejasnou se rozhodl, že si Anešku nevezme. Aneška byla volná, ale nápadník čekat nemusela. Ocházal se o ní anglický král, potom dokonce samotný císař. Císař Friedrich a Aneška mu prostě a jednoduše řekla ne. Měla teď úplně jiný plán. Vybrala jsem si ženicha, který nesklame. Ženicha, se kterým budu šťastná. Ženicha, který mi dá život věčný. Ale Aneško, vždyť máš všechno, co si jen můžeš přát. Ty opravdu chceš odmítnout manželství a stoupit do kláštera? Ano, maminko. A víš, co tě tam čeká? Nevím co, ale vím, kdo mě tam čeká. Je to Ježíš, který mě vezme pod svou ochranu. Řekla Aneška a založila v Praze nejdřív špitál, potom klášter, do kterého nakonec sama stoupila. A nebylo to nic snadného brzy ráno vstávat, každou třetí hodinu se modlit a žít odříkání. Aneška si vyvolila řeholí svatého Františka a rok, kdy vstoupila do kláštera, se dá velice snadno zapamatovat. 1, 2, 3, 4 neboli 1234. Aneška si často dopisovala se svatou Klárou a často si psala s papežem Řehořem 9. Po několika letech papež povolil Anešce vytvoření nového řádu. Jaký ale nazveme? Mohli by to být třeba Aneškovici, ale to zní divně. Pojmenuji je podle oblečení. Budou to křižovníci s červenou hvězdou. A stalo se tak. Křižovníci s červenou hvězdou jsou jediným řádem, který založil český světec. Aneška byla využívána všemi. Řešila a hásila mnohé politické problémy a byla v kontaktu se svými příbuznými a snažila se zabránit bratovražedným válkám. Dožila se toho, že její syn Lev, král železný a zlatý, Přemysl Otakar II. Padl v bitvě na Moravském poli. Aneška zemřela 3 roky po jeho smrti, v temném období našich dějin, které je známé jako doba Braniborů. Pochována jsem byla ve svém klášteře v Praze, který se dodnes nazývá Anešky klášter. Protože Aneška zemřela po pověsti světosti, snažila se Eliška Přemyslovna o to, aby princezna Aneška byla brzo prohlášena za svatou. Trvalo víc než 600 let, než byla prohlášena za blahoslavenou. A její svatořečnění proběhlo před 22 lety. Aneška byla v Římě na podzim roku 1989 svatořečena papežem Janem
Janem Pavlem II. A my k ní můžeme volat. Svatá Anežko, přimlouvej se za nás.